Dobrý den, vážení diváci. Dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího ze série videí, které jsme společně s našimi technologickými partnery připravili v návaznosti na spuštění projektu Digitální univerzita. Digitální univerzitu můžete najít na www.digitální-univerzita.cz, respektive na www.digitalna-univerzita.sk. Na této interaktivní webové platformě můžete najít více než 65 specifických řešení, technologických řešení, ať už našich, nebo řešení našich partnerů, které směřují do oblasti studijní agendy, vědy a výzkumu, případně administrativního zajištění chodu univerzity. A dnes mám tu čest povídat si o jednom z těchto řešení s Lukášem Ciprou, který vám představí právě řešení společnosti Konfirmatik. Lukáši, vítej. Ahoj, díky za pozvání. Dobrý den všem. Lukáši, na úvod, mohl by si nám stručně představit vaše řešení, na jakých konkrétních vysokých školách bylo nasazeno a jaké konkrétní benefity to těm vysokým školám přineslo? Super, určitě. Tak Konfirmatik je platforma pro tvorbu virtuálních světů. Každá postavička, každý účastník vlastně v našem světě obdrží svého avatara, kterého si může vybrat z několika set různých typů. A vlastně celý vtip je úplně jednoduše v tom, abychom co nejvíce interakcí a co nejvíce možností z těch offline setkání, tak jak jsme byli zvyklí dříve, přenesli do toho online prostředí. To znamená, aby jsme co nejvíce věcí, které se daly dělat v tom reálném prostředí, abychom mohli dělat v tom virtuálním. Ať už je to poslouchat nějaké přednášky, nebo proslovy, nebo prezentace, ať už jsou to nějaké workshopy, nebo jsou to setkání a takováhle diskuze ve 2, ve 3, v 5 lidech kdekoliv, ať už je to prezentace třeba partnerů nebo nějakých částí univerzity či firmy. Prostě je to přenos toho reálného světa do virtuálního. A na jakých konkrétních univerzitách jste vaše řešení v průběhu minulého roku nasadili? Tak my jsme měli to potěšení v průběhu minulého roku spolupracovat se 2 univerzitami, konkrétně to byla Vysoká škola ekonomická v Praze, kde jsme se podíleli vlastně na jejich job fairu, na jejich veletrhu pracovních příležitostí pod názvem Šance Islands. A potom hned několikrát jsme spolupracovali s Vysokou školou báňskou, Technickou univerzitou Ostrava, kde jsme pro ně realizovali jak vlastně Den otevřených dveří, tak právě kariérní veletrh pracovních příležitostí. Jak dlouho trvalo v průměru takové řešení virtuální svět pro danou univerzitu připravit? V těch případech, o kterých se bavíme, tak to trvalo zhruba 2 až 3 měsíce příprav, kde vlastně ten hlavní faktor, který ovlivňuje to, jak dlouho ta příprava bude trvat, tak záleží na tom, jak moc fantazie vlastně chce ta daná univerzita do té přípravy zapojit. To znamená, jak moc si chtějí s tím virtuálním světem vyhrát, jestli chtějí používat nějaké více šablonovitá řešení, nebo jestli chtějí vybudovat vlastně ten jejich svět úplně na míru. A to buď to podle fantazie, od starověkého Egypta přes bradavice, anebo vnitřek počítače, až po vlastně modely, které jsou opravdu věrnou kopií, řekněme, reality. Jasně, takže univerzity si mohou v teorii nechat vystavět i vlastní kopii univerzity v digitálním virtuálním prostředí, ve které pak mohou ty nejrůznější akce provádět. Přesně tak, a to je třeba příklad Vysoké školy báňské, kde vlastně ty jejich akce probíhaly přímo v digitální kopii jejich budovy aula, kterou jsme pro ně připravili. Kolik takových účastníků pak vaše řešení ten virtuální svět pojme, když se právě má uskutečnit, dejme tomu, ten kariérní veletrh nebo Den otevřených dveří? Jasně. Celá ta naše platforma je vlastně založena na tom, aby zprostředkovávala setkání velkého množství lidí. To znamená, v tomto případě se bavíme o stovkách až tisících účastníků, kteří se v tom světě můžou pohybovat současně a můžou si tam užívat vlastně té naprosté svobody toho, co tam budou dělat, kde se budou pohybovat, jakým činnostem se budou věnovat. Lukáši, jaká je výhoda trvalého světa oproti jednorázově konané akci, jako je třeba Den otevřených dveří nebo kariérní veletrh? Já tam ty výhody vnímám 2. První z nich je, že u trvalého světa dává smysl si vyhrát s tou customizací nebo s tou úpravou toho světa a s jeho vytvořením vlastně podle toho, jak si daná univerzita nebo firma přeje. Může prostě více otisknout to svoje gro, to svoje fungování do toho 3D světa, protože pokud je to trvalá platforma, která se využívá nějakou dobu, tak se to vyplatí, ať už finančně, nebo časově, nebo prostě tou investicí, která se do toho vloží. No a ta druhá potom spočívá v tom, že existuje několik typů akcí, u kterých dává smysl koupit si vlastně tu platformu nebo pronajmout si tu platformu
pro ten daný event. Ať už je to ten den otevřených dveří, nějaké velké setkání alumni, nebo právě ten veletrh pracovních příležitostí. Ale potom v rámci univerzity existuje spousta menších akciček, eventů, setkání pro vyšší desítky až stovky lidí, ale protože buď to nejsou komerčně zajímavý, nebo protože to je jenom doplněk k tomu, co vlastně univerzita dělá, tak nemá smysl si proto vlastně pořizovat platformu, která vyžaduje nějakou investici. Ale ve chvíli, kdy už ten trvalý svět existuje, tak naopak každá z těchto akcí má možnost vlastně v ní to setkání zrealizovat, anebo nakombinovat vlastně hybridní způsob, který si myslím, že v této době bude čím dál tím modernější, tak vlastně propojit setkávání v tom virtuálním světě s tím reálným. Jakým směrem se chcete s vaším řešením do budoucna vydat? Plánujete vlastně nabízet školám i jiné aktivity, na kterých by se mohli v rámci virtuálních světů podílet? Nebo jaká je roadmapa toho, kam ta platforma, kam ty virtuální světy budete chtít posouvat? Tak tahle otázka má hned několik možných odpovědí, tak já to zkusím vzít postupně. Jedna z nich je technologická, kde my chceme samozřejmě tu naši platformu rozvíjet tak, aby bylo možné využívat ji na všech možných různých platformách, od tabletů přes prohlížeč, přes různé operační systémy od Windowsu a Maca, které máme teď, až například po Linux. A pokud se podíváme dál, tak samozřejmě včetně virtuální reality a včetně dalších možných cest, které se tímto směrem můžou rozvíjet. Druhý ten směr je, že chceme vlastně od jednorázových akcí, jako je třeba ten den otevřených dveří nebo ten kariérní veletrh, vlastně se dostat do stavu, kdy ty vysoké školy, ale i firmy používají to naše řešení jako trvalou platformu, jako trvalý virtuální svět, v rámci kterého vlastně jakékoliv setkání, a schválně neříkám eventy nebo akce, ale jakákoliv setkání většího množství lidí se mohou odehrávat a bude naprosto přirozené, že pro některé typy akcí se ti lidé setkají v reálném světě a potkají se na půdě univerzity. Pro jiné typy akcí to prostě buď finančně, časově nebo z jiných důvodů nebude dávat smysl a ti lidé se potkají ve virtuální platformě, protože tam to bude dávat smysl větší. Mm-hmm. Lukáši, hovořili jsme tady o tom, nebo si zmiňoval si, že na VŠE využívali Konfirmatik jako platformu pro uskutečnění online nebo virtuálního veletrhu. Na Vysoké škole báňské zase pro den otevřených dveří. Dovedeš si představit i jiné využití na půdě univerzit, kde by vlastně ty virtuální světy mohly dávat velký smysl, pro co konkrétně by ho dále mohly univerzity využívat? Těch směrů mě napadá několik, ale samozřejmě jsme otevření dalším nápadům právě ze strany univerzit, ať už jejich studentů, učitelů nebo jiných zástupců, kteří právě za námi budou chodit s tím, že pro tady tenhle typ akce by to mohlo dávat smysl. Ale ty nápady nebo ty příklady, které nás napadly a které by mohly být využitelné, tak jsou například setkání alumni, setkání absolventů školy, protože alumni a absolventi jsou vlastně z definice rozprsknutí kdekoliv po Evropě nebo dokonce po světě a je velmi obtížné, ne-li nemožné je vlastně nějakým způsobem sehnat na jedno místo. A proto i pro ně, kteří jsou kdekoliv vlastně v rámci světa, tak je mnohem jednodušší se potkat v tom virtuálním prostoru. A zároveň jsou jich stovky a tisíce, proto nějaká akce tomuhle rozsahu by mohla dávat smysl. To je jeden příklad. A druhý příklad, který může být samozřejmě mnohem širší, tak to je začlenit vlastně toto prostředí do standardní výuky. Ať už v rámci toho, že ne všichni studenti musí být v místě, kde daná univerzita sídlí, ale mohou být studenti v nových, řekněme, učebních nebo předmětech nebo směrech, například z různých zemí, ať už Evropy nebo dokonce mimo, nebo je možné vlastně propojovat učební obory mezi několika univerzitami a v tu chvíli je taky téměř nemožné vlastně dát dohromady, ať už vyučující nebo ty studenty na jedno fyzické místo. A proto by se takovýmto způsobem vlastně mohli promíchávat vyučující i studenti z různých vysokých škol a vlastně tohle prostředí využívat pro tyhle případy. Já možná teď ještě jednu otázku, která určitě každého z potenciálních zástupců univerzity bude zajímat, a to je finanční náročnost nebo nákladnost celého toho řešení, pakliže by se rozhodli jít právě třeba cestou, dejme tomu, virtuálního dne otevřených dveří. Tak v případě vlastně tady těchto eventů se bavíme vždycky v řádech nějakých 100 000 korun. Od těch nižších až po ty vyšší. A jak jsem říkal, závisí to ať už na délce trvání té akce, na tom, jak velký vlastně ten svět má být, jestli je to pro stovky uživatelů, účastníků nebo pro tisíce, a také na tom, jestli budeme používat některé, řekněme, z těch předpřipravených typů světů. Vždycky je samozřejmě upravujeme tak, aby to bylo na míru dané škole.
ale buď to vycházíme z nějaký šablon, anebo to děláme úplně na míru, nebo dokonce modelujeme konkrétní reálné prostředí. Takže tam se potom pohybujeme v těch 100 000 výš. Super. Lukáši, moc ti děkuji za představení vaší platformy, ve které mohou zástupci univerzit, jejich studenti, vyučující a vlastně kdokoliv, kdo má ten zájem vlastně prozkoumávat virtuální svět a setkávat se i v tom dnešním poměrně komplikovaném období. Díky moc za přijetí pozvání. Rádo se stalo, díky moc.